Aktivit je strojírenská firma, působí 22 roku, vznikli jsme z nuly. Děláme stroje na zakázku, zejména pro automobilový průmysl. Jsou to montážní linky, montážní stanice, manipulátory pro zakládání kokpitu, manipulátory na montáž airbagu a tak dále. Firma má v současné době, začínali jsme s 8 lidmi před 22 lety, nyní máme 115 zaměstnanců. Roční obrat letos dosáhneme 250 milionů korun. Pan starosta Dvořák hodně stál o to, aby jsme se do aktivitu podívali, právě proto, že to není firma, která funguje ve sklářském oboru. Je to určitě pro město Nový Bor pozitivní, že tady je takto významný zaměstnavatel, který se specializuje na strojírenství. Pro mě bylo mimořádně zajímavé ukázky těch jednotlivých aplikací, které směřují do automobilového průmyslu, a také informace o tom, že se firmě Aktivit daří a že má další rozvojové plány. Trochu jsem panu Válkovi záviděl třeba to, jak fungují výběrová řízení v soukromém sektoru. Taky se v nich nekrade, ale jsou výrazně jednodušší. Nový Bor se v roce 2008 prošel tou těžkou chvílí, kdy vlastně Krystalex byl zavřen, nezaměstnanost přesáhla 20%, a je určitě dobře, když ve městě jsou zaměstnavatelé z různých sektorů, protože pak nemůže dojít takto významným problémům.